Tak ahoj, já vás vítám tady na zápase vaší ligy badmintonu v Karlových Varech. Mám tu Martina Ridese a Kamila Šitinu. Ahoj, ahoj. A Martin zatím vyhrál 6 zápasů vzájemných a Kamil 3. Tak Martine, jak to dneska vidíš? Potvrdíš formu toho, že se ti daří na Kamila víc? No, v poslední dobu je to furt 5-setový zápas, takže je to otevřený. Co ty, Kamile, co, jak to vidíš? Myslíš si, že dneska potrápíš Martina a že to asi bude 5-seták? Nemyslím si, že ho potrápím, myslím si, že ho porazím. Porazíš, jo? Dobře, dobře. A tak se budem těšit, pro kluky jsem si připravil motivačku, tamhle dvě plzínky, takže pro vítěze dneska dvě plzínky. Tak kluci, ať se daří. Děkujem, o to větší motivace. Dík. Kluci mají dohráno. Takhle vypadáme po zápase. Takhle vypadají po zápase, nakonec toho nebyl 50, ale nebylo k tomu daleko vůbec. A Kamil teda vyhrál 3-1, gratuluju, Kamile. Děkuju, Peťo. Pivka jsou tvoje. Maminka mě pochválí doma. Co to bralo? Nevím, myslím si, že byl trošku nervózní z kamery dneska. Tak jste byl asi, jo. Jinak víceméně stejně vyrovnají zápas jako vždycky. To je ona hodně o štěstí. Tak co, dneska byl ten kousek, co chybělo, Marťas? Asi byl, že chyběl kam nejlepší, no? Já se cítit. Řekl to k němu. No, určitě je radost pohybu, nějaký to soupeření, poznat nový lidi a naučit se od těch lepších něco, aby se člověk posunul. A tím doufáme, že ty lidi taky přijdou. A pojďte k nám, pojďte s náma hrát, jsou konkurenty. Přesně tak, kluci tady potřebují konkurenty. Hlavně holky. Takže holky, kluci, neváhejte a pojďte hrát vaši ligu. Teď v lednu probíhá přihlašování, takže kluci budou rádi, když jim přibudou soupeři. Těšíme se na vás. Tak jo, díky, kluci, za spolupráci a ať se daří. Ahoj.